Teroristický útok na světové obchodní centrum. První dvě světového obchodního centra je v plamenech, hoří celá venkovní část budovy. Došlo tam k obrovskému výbuchu. Si vyžádal mnoho obětí. O život přišli téměř 3000 lidí, kteří právě přišli do práce. Emotivní svědectví lidí, kteří v několika minutách přišli o své blízké. Někteří z nich, celkem 46, byli zároveň i dvojčata. Někdo mi řekl, že jsem utrpěl ještě větší ztrátu než ostatní. U dvojčat to tak je. Chtěl jsem prostě zjistit, kdo jsou ti ostatní a promluvit se s nimi. 2001. Americká dvojčata. V úterý ve 20 hodin na CS History.